No jasně, vole, to je OG jak svině. A to dělá League of Legends na YouTube. A to jsou jakoby zprávy jeho, tam je na to čumíme s ženou. A streamoval teďka to, streamoval Elden Ring, jak jsem čuměl. A pak hrál včera Fortnite, jsem mu napsal, jestli mě to naučí, a on mě odignoroval. Asi mě neoznačil, nebo jsem měl nějaký intenzivní herní moment. Jako, hej, klidně, Viktore, klidně. Dobře. Můžem dát duo, můžu tě naučit Fortnite.